Přípravy koncertu 10 let muzikálu v Ostravě vlastně v této chvíli vrcholí a ten koncert vznikl k takovému našemu vnitřnímu výročí, protože tady s Jakubem Žítkem a s Michalem Prostějovským a s panem ředitelem Nekvasilem vlastně 10 let jsme nějak chtěli zmapovat to naše působení tady v tomhletom souboru. Hlavně co se týká té muzikálové naší cesty, kterou jsme se před těma 10 lety vydali. Koncept jsme se snažili pojmout vlastně co nejvíc tak, aby působil jako ucelená inscenace, aby to nebyl takový ten klasický koncert, kde někdo přijde zpráva, odpívá písničku a nic jiného se tam neděje. A ještě jsme si trošičku zkomplikovali život tím, že jsme vlastně si otočili pohled diváka nikoliv z hlediště, ale ze zadního jeviště, aby mohl při této příležitosti, když už nemůžeme hrát, tak aby mohl nakouknout vlastně do toho divadla z pohledu, který se mu už nikdy jindy nenaskytne. Je to takový ten pohled, kterým to vidíme my, když tu inscenaci, když tady stojíme a něco pro diváky hrajeme. Druhá věc je, že jsme chtěli, aby to bylo co nejvíc na dotek, takže jsme chtěli, aby se ty kamery, které tady budou, mohly dostat mezi nás a aby mohly stát takhle blízko u nás a vzít nás z detailu, ze kterého taky ten divák, když sedí až za orchestřištěm v první řadě, ale až do té poslední nemá nikdy šanci nás vlastně takhle zblízka vidět. Já se domnívám, že ostravští diváci vědí, že Ostrava je jednou z významných českých muzikálových metropolí. A my máme ohromnou radost z toho, že prostřednictvím České televize a její obrazovky se toto nyní dozvědí i všichni ostatní diváci v České republice. A doufáme, že až skončí koronavirus a celá ta situace kolem něho, že přijedou, že si najdou čas a že přijedou se podívat do Ostravy na ucelená představení, protože hrajeme ty nejlepší tituly, které je možno vidět na West Endu, na Broadwayi, ve Vídni, takže je na co se těšit a říkám, že do Ostravy je to stejně tak daleko jako z Ostravy k vám. Pokud chcete zažít muzikál v Ostravě, divadle Jiřího Mirona na prknech Národního divadla Moravskoslezského, tak se dívejte 22. února 2021 ve 20.15 na ČT Art. Tedy toto pondělí ve 8:45 večer na České televizi Art.